Víš? To musí být jako souběžně. Aha. Jo, ty jak to? Tak to musíš mít ten palec, dívej. Nesmíš se, ty pěč. Toto je nejdůležitější. Ne, pak jako povítáme. Ne, to bylo. A je to. A sami, že to si obrácený? Jakkoliv. Ale to jako, jak to přerušíš, tak ten palec jako zaspat ten ořejšek. A jde. Musíš vydechnout pořádně. Pořádně vydechni. Zaber. A to úplně... No. Já to nenatáhnu. Ne, představ si, že jsi pod vodou a potřebuješ si rychle nadechnout nějak. Vydechni a pak ne, se pod nadechni. vodou. Že já nevím jak. Víš, co je rozdíl? Tam je nízko hladina, víš? Kdyby byla hladina tady, tak to natáhne úplně lehce. Kdyby tam bylo víc vody, No. bylo víc, ano, tak tam připustí, no. Vody máme dost. Zkus ho dáš úplně dole. A fuč teda. Saj. Ticho je v hrobě. To je lepší. Já to pak nedám. Ale musí právě to musí... A ty taky nejsi dělal Pořádně zaber. Se tady také dívali, jak to... To je jako, že to je už jakože vždyté, jo, za ty roky. Oni to dají úplně... Ještě ty to tážek. To svírá, že? Úplně tu... Dlouholeté trénování. To chce ten správný způsob, jako Já potřebuji nějakou předávku, jak na to. Dívej. Saješ do sebe. Máš takový dlouhý brčko, play. Tak to, ale. Kdybych pila bíru. Je nejhodně. A normálně budeš tahat. Co se pije brčkem? Ten radle. Ten palec. Jako hned jakmile ten ti musí monitorovat, ty jako skoro, úplně, a potom tak už to jenom zaděláš podek. A ten právě musíš vytáhnout, ale z toho, když taháš z demižónu, aby to nezalomila, nebo, jo, což se stává. Ale prvořadý úkol je... To natáhnu. Dobrý. Jo. No, Víš to? A teďka Tady. super. Jo, No, ty brďo. a tahle skoro půlku. A teď, no, ale teďka ještě je tam ten grid, jako si to... Aha. Jo, natáhnu. Jsem se napila. Ale na to, že se napila a nic ti tam nezostalo, tak ten grip toho pálce tam prostě nebyl. Jo? To je právě ono. Zvolený efekt. A teďka, kdybych vás nechal třeba natahovat takto, z toho demižónu, a tam byla usazenina na spodu, to vlastně